Takže čau s tím, mé jméno je Flumpy a jste u dalšího videa a tentokrát je to pozvánka na stream za 400 odběratelů a bude se to konat, teda není v tom, že jste na druhém kanálu, ano, to jinak nechce vidět. Je to naplánovan teda začátek 18. června 2016, což je tedy sobota, tady můžete vidět, a bude to začínat 14.30 a já si myslím, že minimálně prostě hoďku a půl, že se streamovat bude, ale já si myslím, že to stejně bude na díl, nebo uvidím, že kolik tam bude lidí, ale teď bych tam vás chtěl teda všechny pozvat. Bude tam se mnou Hardy, Smoldy a Trdlo oficiál. Pokud se nic nezmění, tak by měli mít všichni čas, takže snad tam všichni dorazí. Plus ještě napsal Epicovi a ten mi teda odepsal, že se mi ještě v průběhu týdne ozve. A ještě jsem napsal i Tomimu, ale ten se mi ještě neozval, takže minimálně my prostě čtyři nás tam budou, nebo ne minimálně, pokud se nic nebude měnit, tak by všichni teda měli mít čas, jak říkám. Takže já fakt doufám, že to klapne a tady už mám nějak připraven OBSko, nějaký overlay tady, který mi pomáhal jakoby upravit i plus mi pomáhal nastavit stream. Týpek jménem Mikey Van, takže jeho kanál máte v popisku, myslím, že tam natáčí s jedním kámošem. A budu nejvíc určitě z toho bude Shake, potom tu mám připravený GTA 5 a možná i Minecraft, kde by byla nějaká minihra nebo z našeho privátního serveru, kde jestli se k tomu dostanu, tak na streamu bych tam chtěl udělat nějaký nábor. Takže ty, co mají rádi Minecraft, tak určitě buďte připraveni. A webku tu už mám teda tady připravenou, prostě všechno už je připraven, i všechny kódy, takže je to teda všechno připraven, takže já mu ještě jednou děkuju. A jinak ještě přes týden čekejte video z GTAčka, kde prostě je hodně nabitý, který já už ho mám jakože přetočen, ale nemám ho ještě vydan. Takže já si myslím, že se máte na co těšit, stalo se tam určitě hodně věcí. Ale to už je teda všechno, já doufám, že se vám to teda líbilo. Jako nevím, co se vám na to mohlo líbit, ale doufám, že budete spokojeni za ten stream. Ještě jednou vám díky za těch 400 subs, teď to je dokonce 407 už. Takže to už je z tohle videa všechno. Doufám teda, že dorazíte a že se mějte a čau.